samozřejmě z Hydrádia Orion přejeme těm našim maminám všechny krásné a dobré. A myslíme taky na ty, které jsou v očekávání a maminkami teprve budou. Takže mě složil náš kolega Xindlovix. Obdivuhodná rychlost družstva z Václavic. Minulo třetí stanoviště, blíží se ke čtvrtému. A družstvo Václavice se blíží na základnu, na kterou dojíždí v čase minuta 18. A utíkají. Ona se objevila v Hadici, Stroník vůbec neví proč.